která si hraje Reina. Blubak ne. Blubak je blbé. Co? A jestli to nebude láska? Tam je ten divný přechod, který nevím, jak to hraje. Tak. Ale klidně můžeme dát asi toho blubáka. Blubáka? Nějaké zkraně. A nebo dělání, dělání, jo, a půjdeme všichni napřed spolu zase a pak když se troufneme. A jsou tady dělání, já nemám se. Dejte mi vteřinku, já si to první ještě najdu. To je ta statistika, že? Dělání,